Ahoj děti, strana nadepsaná s, prázdný trojuhelník je zakončena čtvrtým cvičením. Pojďme zadání přečíst společně, jdeme na to. Přečti a napiš sloupce. Aha, co to znamená? Tak číst to je jasné. Přečteme si teďka tady společně ten řádek těch slabik. Jdeme na to. Sa, se, sa, se, sa, se, sa, se. Výborně. První část máme za sebou, tak jsem to očkrtnul. A teďka co znamená napsat slovo? Jo, já už to vidím, jasný. Budeme pod sebe opisovat ty slabiky. Takže tady je slabika sa a já ji napíšu pod do sloupce. Takže napíšu nejdříve motýla s, který přistál na kytičce a krátké. A tím jsem napsal slabiku sa. Teďka musím vynechat ten šedý proužek, tu mezeru a až potom se pustím do slabiky se. Jak to udělám? Motýl s mi letí na kytičku krátké e. Napsal jsem slabiku se. Pěkně se mi to vešlo do toho domečku. Ještě jednu slabiku vám ukážu a potom budete pracovat samostatně. Budu psát slabiku sa. Dlouhé a tam je. Takže motýl. Kytička. A pozor, nezapomenu, od zhora prší. Napsal jsem slabiku sá. No a vy budete pokračovat. Takže teď si přerušte video, napište, opisujte, nebo nejdříve také přečtěte. No a ukážeme si potom i řešení. Ano, držím vám palce, ať to opíšete správně. Výborně, hotovo. Ukážu řešení, trošku zmenšíme ještě. Tak, postupně jste obsali sa, se, sa, se, sa, se, sa, se. A pozorně si porovnejte, to, co jste napsali s tím zadáním, jestli je tady správný motýl, jestli tady máte čárky, tady také, ano, pokud to souhlasí, tak vám gratuluji a podařil se vám vlastně obsat první řádek. Fajn, gratulace.